Ladislav Haveš, autor vítězného gólu dnešního zápasu. Dnešní zápas stál diváky a jistě i vás hráče spousta psychických sil. Co vy mě můžete říct pár minut po skončení? No, já jsem tak unavený, že skoro nemůžu mluvit, takže bylo to obrovský těžký zápas. Oni jsou šikovní hráči, spousta jich tam hrála za Chomutov, Kadaň, první ligu. Se to nezdá, tak hraju velmi dobře a každý souboj bolel. Čekal teda upřímně, to sice to playoff, ale čekal jsem to dneska teda lehčí. No, co bych tomu ještě řekl, dostali jsme takový zase ke konci bych řekl smolný gól. Zaplé pán Bůh nás to nepoložilo a ustáli jsme to a nakonec jsme to zvrátili. No, po té klinické smrti, kdy soupeř trefil v prodloužení tyčku, tak jste nakonec vy osobně zápas rozhodl 17. před koncem. Můžete nám ten moment vůbec popsat, nebo to byla euforie a je to pryč? Tak můžu se to pokusit, tam samozřejmě byla dobře vyhraná bole od Kuby Matušíka. A ten puk se byl takový motel, takže já jsem to vzal na čepel a ani jsem nemířil, prostě jsem vystřelil a bylo to ještě tečovaný od jejich hráče a myslím si, že to tam celý stadion silou vůle dotlačil. A naštěstí tam propadlo, takže samozřejmě jsme všichni rádi, Bůh ví, jak by to bylo na nájezdy. A možná nám to dá menší psychickou výhodu, ale myslím si, že oni to vůbec nezabalí ještě a bude to bolet. Už pátek jdete k tomu čtvrtému zápasu, kde vůbec hledat cíle za ten den odpočinku? Kde hledat cíle, no, je to těžký, no, všichni pracujeme, chodíme do školy, co děláme, v rámci možností bych chtěl odpočinout, dát se do pohody, nevím, no, ono většinou, ale ten tým se semkne, takže ty síly se nakonec na tom ledě najdou. Je důležité se pozbudit. Myslím si, že to zvládneme a je to důležité tam uhrát a když tam vyhrajeme, tak se dá říct, že už to doma snad doklepneme. Tak to už dotlačíme, vítězný konce. Díky, ať to vyjde.